Doléa. Eat flesh. Uvádí úplně první minifilm Zapovězené nebo tajné. Tak jsme tady. Výborné, výborné. Jdete taky? Ne, já se mi tady schrupnu a dám sebe tady pár jointů. Tak jo. Bo. Dnes volno. Od 8 do 5 ráno. Že hrozné. Ať tom překlep. Tak co oší? Jak se maká? Jo, dobře, dobře. A pane, Kus. Čus. našli jsme spousta věcí. Třeba tady ten hrob, podívejte se do něho. Tenhle magor by měl dostat vypadáka. Zajímavé. Hledal? Je to nejvíc hodný, takže bych ho nechal. Koukám, že to A našli jsme tady i zlato. Oh, Koukám na ten obraz, mě fascinuje. No, to je obraz. Asi největší záhada, co jsme našli, je... Jo, Jsou tady ty dveře. koukám, že jste tam osvítili. Výborně. Já se ještě porozhlídnu tady kolem, jestli tady jako nejsou nějaké ty... Jo, tady jsem nechal ještě rubín. Podívám. O, staré malby. Ježišmarja, asi umřeli při tom, při staré době. Koukám na chatrnost těch kůží a kostí. Zasypavý tunel. Stará kombinace. Zřejmě co nebo zřejmě spouštěla nějaké pasti, jste špatně, tak to tady asi celý zřítilo. A past. Přesně jak jsem řekl, doufám, že je deaktivovaná. Pojďte si kouknout sem. Vypadá to zajímavě. Já jsem tady ještě vykopal rubín, tady byl a... Hnedka. Tady už je. Dejte mi ten rubín. Pane bože, past. Je to deaktivované? To ještě, že ano. Na, vemte si toto. A toto. Běžte dopředu, pane bože. Fuj, netopíři. Mám zatáhnout za tu páku, co je tady? Ano. Uvidíme. A, Ano. světýlko. Zas. Počkat, počkat, já to testuju. Ups, tady máte tady to. A já to tady. Hele, tak. Až něco konečně vidíme. Pohodě. Pohodě. Dobré, dobré, běžte. A pane, kdy dostaneme výplatu? Až zjistíme, jestli se to vyplatí. Co to je? Teď to smrdí. No. Čerství. To asi nějaký otrok. Čerství. Měl někdo ještě přístup do těchto katakomb? Problém. Měl někdo ještě přístup? Pane bože. Měl někdo přístup ještě do těchto katakomb? Jakože tady to se zdá, že to je čerství. Ne, neměl. Asi zloděj, ale tenhle ten už je tady. Tohle přeskákat, jestli to dokážeme. První. Běžte. Dobrý. Dobrý. Tak pojď, kámo, taš to. Ne! Šmara. To dobil. To je nějaký klíč. Otevřete dveře tady.
Počkat. Tohle nevypadá na staršího, toto je asi pásek k zastrašení, chápete? Ukažte dělníci na vlastní nebezpečí. A hele, To mi deník musíš Harryho. přečíst, já umím číst. Ano, tady je deník Harryho zapomnětlivého, to byl asi nějaký debil. Dnes je nádherný den, do katakomb. Ale stalo se to noční můrou. Došli jsme k dveřím tři a viděli jsme pasti. Zneschodnili jsme je, pak jsme viděli cestu, propadla se a zabila mi jednoho člověka. Pak jsme šli kolem vězení a mučírny. Najednou na nás něco zautočilo. Moji pracovníci mě chránili, ale jako kdyby se vypařili tři lidi, zmizel pak nás, zůstali jsme jenom tři. Já a moje ochranka prošli jsme pětmi dveřmi. My a zavřeli jsme je, ale nešli otevřít. Najednou jsme slyšeli, jak nám něco velkého jde a mojí ochránce to trhalo srdce a hlavu, jako by nic koukal. Jako by koukal jsem a křičel jsem ne. Ale pak šel ke mně, co to je, pak šel ke mně, co to je monstrum a moje noha táhne mě k západnímu křídlu pomoct jste tam, co jsme byli my a asi máte stejné problémy. Přijdou a moje ruka. Co je? Asi mu to zničil ruku. Víte to sám. Mohl by zavolat. Tady to vypadá divně. Počkat, pasti. Musíte dát pryč. Zavolám svému pilotovi, potřebujeme ještě jednu ruku. Fuj, fuj, fuj. Moment, pilote, pilote, halo. Pilote, jste tam? Potřebujeme vás tady dole, přijďte co nejrychleji. Opakuji. Rozumím, jedu. Děkujeme. Počkáme na něj. Bereme. Zatím se budeme vyrovnat s tím, že tady nikdo byl. Ty jo, kde už je? Já nevím, kde byl. Jsem tady, hoši. Výborné, výborné, čau. Čau. Tak jo, umřel nám jeden. Tady koukám, že nejsme sami, jelikož tady už taky jeden umřel. Takže pozor. Opatrně, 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 to tady velmi propadlé. Zvláště, že jsme pod jádrem zemským. Jackpot, baby! Wow! What the fuck? No tak, tohle... To by dali domů moc prostě. To je čisté tak. Zlato, to je čisté zlato, zlato, ty jo. No jo. Pane bože, berte, berte, co Je to můžete. strašně těžký, ale... To je tak těžké, je to zlato, hoši, myslete na to. Berte co nejvíc. Zlaté pruty. To je všechno, co můžu. No, tady máš zlatý prut. O, smaragdy. Vemte ty smaragdy. Hoši, po téhle výpravě sice to stálo pár životů, ale já bych řekl, že jsme miliardáři. A vyplatí. Bacha. Bacha. Bacha, bacha. Tak jo, jdeme, pojďte. Ty jo. Bacha, bacha, bacha. Přejeme z tohohle půlku. Je to aktivní? Zkus to. Je to aktivní. Au! Shit! Pane bože, koupil to, co s ním budem dělat? Kámo, žiješ? Je v pohodě. Je v pohodě, vstávej. Vstávej. Je v pohodě. Může chodit. Jdeme. Pomož mu, pomož mu. Bacha. Zdá se, že mu to chvilku potrvá. Jdeme. Pojďte až. Na teď. A hele, tajná komnata. Ne, pomoc! Pomoc! Sakra!
do skřípa. Ještě piju pivo, to jak se teďka dostanu pryč, to je hlavní, ty. Taky zajímavé. No, možná bych dokázal řídit z helikoptéru. To byl profík za 10 milionů. Ale ty obrazy se mi nezdají. Mně taky. Co to? Fuj! Prej, nikdo neměl přístup k těm katakombám, že ano, ty vole, fakt. Jo, nikdo. Počkejte, přečtěte to, možná to je ten típek. O kterém jsme četli, jak se jmenoval? Deník Harryho zapomnětlivého, možná to byl on. Deník Froda. Froda? Froda Várla. Pane bože, fuj. Tady je zlatý meč. Přečti to. Ale nevíme, co je tu. Je tu hodně pastí a u lávy zahynulo pár lidí. Je to těžké, jsme u dveří, co to je za zvuk? Ne, moji kolegové jsou mrtví a prázdný celách jsou moji muži. Co to je? Ne, něco mě... Tečka. Zdá se mi to, ale teď se vidí taky, tam bylo to živý maso, to bylo oni. A tohle jsou zbytek těch jednotek. Momentík. Momentík. Tady jsou. Našel jsem bývalé. Zabil. Hele, zlatý meč. Vem ten zlatý meč, budu se nám hodit. Takže tam to asi byli hledač, tady ten típek a ty další. Byli asi hledači pokladů. A hledali tam, kde neměli. Počkat. Tady je nějaká voda, jsou tu světla, já to prozkoumám. Běžte to prozkoumat. Ježišmarja, doufám, že ty jo. Je v pohodě. A kdy se vrátí, ty? V pohodě. Výborné. Byste neumřel? Ne. Prohrál jsem, ty vole. Ach, myslel jsem, že budu mít víc peněz, ale... Beru. No. Je to tady pěkně hnusné. Tady je nějaká knížka. Tady nějaká knížka. Houby. Tady to je hrozné. Zvláště, že tady se usadili v pavouci. Tady chytám velmi silný kraš. Co je? Game over, bastarde! Jo, prdele. Zdrhej! Do piči, co se to stalo? Utíkej! Počkej, stoj, co robíš? Zdrátete, to se nerob, zanda. Rychle, si to bucho, pane bože. To nemám zapotřebí. Ah, plavě za mnou, výborné. České proudy. Rychle. To palí! Už se pro něj nemůžu vracet. Už je moc pozdě. Game over, bastard. Trčit ze zadu. Teď. Game over, bastard. Kurva! Zdravím vás a stlačte páky. Mační páku. Děkuji vám, že jste zhlídli toto video. Že ano? Jo. Děkuji vám, že jste zhlídli toto video. Pokud se vám video líbilo, zanechte like. Pokud bude více jak 15 lajků, založíme studio D-Flash. Studio Deep Flash prostě, to mluví za všechno, nebo jak bude se jmenovat studio. Já nevím. To jsou mrzy. Ono to nefunguje, aha, funguje. Jo, funguje to. Já se cítím, že to nějak funguje. Protože ono to je vzadu. Ale to sexy, to musí vyfotit. Počkejte, stojte, tak je to jdem vyfotit. OK, už možno. Děkujeme, že jste zvídli naše tajemné katakomby a u dalšího dílu zaš, nebo i filmu, čas.